Tak holčičky, já jsem se na chvilku otevřela Instagram a rozhodla jsem se, že budu vysílat živě. A tady přede mnou je Róža, ano. Pokusím se nešišlat úplně, jo. Ano, byt. Tak já vám přeju všem krásný pondělí, i když je deštivý. Tady slyšíte Rózu, ona tady povídá, jestli vám chce taky něco říct. A my jsme měli spoustu dotazů, který já jsem přemýšlela, čo je Rózo? Který já jsem přemýšlela, jestli vytisknu a na všechny vám odpovím, ale to jsem samozřejmě nezvládla. Takže vařit taky nebudu teďkon živě, protože Jaromír uvařil takového jídla včera, že to ještě máme spoustu. Čo je Rožáro? No tě ještě dudlík. Zaplakáš, holka? No zaplakej. Já si myslím, že děti by se měly nechávat chvilku plakat. Chceme vidět Rozinku. To chápu, ale ještě ne. Ještě ne, že ne. Tak, jak vám bylo hned po porodu? Vypadala jste, jako kdybyste narodila, úplně fresh. Tak mě po porodu bylo skvěle, protože porod se měl opravdu úplně úžasný, takže mě opravdu vůbec nic nebylo. Takže já jsem byla úplně v klidu. Zatím to 6 nedělí, to nechápu, ale zatím mi jako nemám, nic mi není, nepláču ani tak, nehroutím se z ničeho. Je pravda, že máma říkala, že to třetí dítě je takový jako poklad, že jste pak úplně v klidu. A to je, viď. Takže já jsem úplně v pohodě, takže žádný hormony se ve mně nemelou. Je to všechno naprosto úplně v takový symbioze, že tohle, že já někdy řeknu 6 nedělí, to mě nenapadlo, protože jsem ty 6 nedělí měla vždycky docela takový krušný. Ale asi je to tím, že mám dospělého muže a já jsem starší. Chci říct zkušená matka, ale přece jenom třetí dítě, takže jsem taková v klidu, no. Cio, Rozáro. Rozára je hodná, samozřejmě se mi budí, nebo ji budím já na kojení, protože když se narodila, byla malinká. Ptali jste se, kolik přibírá, tak přibrala za týdenní kontrolu 140, no 160. Hodně. Je pravda, že já jít po horem dolem, že kojím, pak ještě to mlíko odstříkám, to ji ještě dám, když je unavená pít z prsa, tak ji dám prostě z lahvičky, ale všechno je to moje mateřské mlíko. Takže jako je pravda, že nedělám moc nic jiného, než že kojím, ale co bych taky měla dělat jinýho teďkon, že jo. Kde ono. No, tak. Jdu se teda podívat na vaše dotázky. Ahoj, ukáž nám Rozárku, ještě neukážu, tak nádherné pondělí, kdy vám ukážu Rozárku, tak možná, v pátek mám narozeniny, tak možná vám ji ukážu na moje narozeniny, protože na ty se těším, protože vlastně nejhezčí dárek mám tady před tebou, že jsem říkala Jaromírovi, že by se mohli dělat děti na zakázku, že to nám fakt jde. Mia nežárlí, ne, Mia je úplně naprosto neskutečná. Dneska vedla na školu v přírodě, já si jí vezla k autobusu. Jaromír tady byl s Rózou a mě jí nanosila asi 5 dudlíků na postýlku, kdyby plakala. Ne, mě já fakt jako úplně, jakmile Róza tady kňukne, tak tady jdu pod pochodby a běží za nimi a Krišpín, všichni prostě tě podívat, jestli něco nepotřebuje, pardon. Tak. Krásný den, živák bude uložen, velký bráško vozí dobrovolně, no jasně, on nás tomu kočáru nepustí, když jdu já sama s dětma, tak vozí Krešpín a když jdeme s Jaromírem, tak samozřejmě vozí Jaromír. Já si myslím, že to je taková mužská práce, když na té procházce je muž, tak vozí muž. Komu z vás máte pocit, že je malá víc podobná, tak malá je malej Jaromír. Rozinka nám vyroste z miminka, než ji ukážete. Tak Rozinka je moje miminko hlavně, takže ji ukážu, že já budu chtít. Veď, Rozáro. Tak.
Všechny mimina jsme už od všech viděli, ale Rozinku nechcete ukázat, proč je to tak tajné. Není, prostě jsem se tak jenom rozhodla. Víte, Rozo? Můžu si dělat tajnosti. Nebojte, já myslím, že pak jí bude úplně plný Instagram. Pozdrav mě Martina Vrčková. Zdravím. Prosím vás, nekouřím, tady dotazím. Jaký je věkový rozdíl mezi Krišpínem a Rozou? Je to 12 let vlastně. Mám to po šesti letech, mám ty děti. Zhruba. Malička je tady. Ukaž ruku. Rozu. Tak, tady. Lezí přede mnou, pojď. Připravila jsi se nějak na porod, nějaké vychytávky, zlepšováky, masáže, kurzy, moc díky. Ne, nepřipravovala, já jsem balila do porodnice vlastně, když už jsem měla kontrakce, což nedělejte, je lepší si zbalit předem. A vůbec nijak. A vlastně opravdu holky na porod, upřímně, potřebujete partnera, když tam chce jít. Aby tam nebyli sami, protože si nemůžu představit, že bych tam byla sama. To by mě asi bylo hrozně líto. A jinak potřebujete hodně ručníků, protože jsou tam sprchy vždycky, tak abyste se mohli jako sprchovat, že to pomáhá ta sprcha na ty kontrakce. A pantofle? Neberte si chlupatý? Já jsem si vzala chlupatý pantofle, jak jsem se furt sprchovala. Tak jsem samozřejmě ty špinka, ty chlupy měla mokrý a to nebylo úplně příjemný, takže jaký pantofle? Nemusela mě teplo, takže nevím nic, prostě nepotřebujete, no, pevný nervy. Chystáte narozeninovou oslavu doma? No, tak bude taková opravdu velmi pěkně narozeninová oslava. Přijde akorát máma, sourozenci, Jaromír samozřejmě, tak to nemusíme nic zmiňovat. Jaromírovi děti, moje děti, vlastně Roza, já jsem si dneska nad tím přemýšlela, že vlastně má 4 sourozence. Tady mimo. A přijde moje kamarádka Pepino, aby to fakt malinkatý. Stalo se ti, že někdo na ulici k vám přišel a chtěl se podívat do kočárku na malou? Ožiši, že to děláš? Pardon. No, stalo. A já jsem v tomhle, jak bojuju za svoje děti furt, jako lvice, tak odháním od kočárku. Prostě nechci. Vidět. Zdravím, já ležím v horečkách, ale na to se vždy ráda podívám. Děkuju, úplně záříš, děkuju, počkáme, až porostou zoubky, to mi přijete, jako aby Roza plakala. A mě to nevadí, to je prostě normální, že malý miminka pláčou i celou noc, viď? Nevím, prostě z toho ty matky hroutí, prostě to tak je. Viď. Užívejte, ta podpora od Jaromíra je super, ano. Teď jsem ti to chtěla napsat, jestli to není tím, že jsi celkově spokojenější. No určitě, já myslím, že je to věkem, je to partnerem, je to tím, že je to třetí dítě, tak to se všechno vládá prostě líp. Už jsi na své váze, Agi. Já nevím, já jsem si ještě nedala baterky do váhy a ještě to dělat nechci. Dneska jsem oblíkla ve víkendu sice kraťasy, co jsem nosila v létě, které jsou takový, jako mi byly volnější. A dneska jsem zkoušela džíny a ty jsem ještě nezapla, jo? Takže buďte v klidu. Nohy teda už dobrý, ale břicho ještě ne. Ale já vůbec nikam nespěchám. Jste unavená při třetím dítěti? Já rodila třetí dítě v 41 a narovnu padám na hubu. Nejsem, já jsem nějak úplně fakt v pohodě. Myslíte, kom půjdem lehnout, veď? A je pravda, že od té doby, co jsem byla v porodnici, jsem se začala rodit, tak mi jsem přijel, mě se vrátila od tatínka, Krišpín byl doma a vlastně jsem hnedka z porodnice už tady měla všechny 3 děti a já myslím, že to tak má být, takže jsem úplně v pohodě. Kdy bude 4. Já bych klidně hned. Já musím počkat, ne? 6. neděli. Tak pak až. Vím, že se nekouká Jaromír. Agátko, kojila si všechny děti? Ano, kojila.
Čo je, Rozi? Až je prdíky. Kojila jsem všechny děti, počkejte. Ať se nehnu do ruky. Nemůžeš zase papat. Ona by furt chtěla papat. Ježišmarja, ty jste ji asi viděla. Rozáro. Rozáro. Mám zadu pro bídu, jo? No. Jaromírovi děti se tady ptáte, jestli si užili sourozenci, jasně, kdy tady byly minulou neděli Natálka, Jaromírova dcera se nakoupala včera, takže jasně, že jo, byly tady tuhle neděli na obědě, my fakt jako jsme furt tak nějak všichni pospolu, takže já jsem úplně šťastná. Co budeš dneska vařit? Vůbec nic, vařil si něco, co Jaromír uvařil o víkendu. Dáváš s obou prsou, taky kojím, ale strašně mě to vadí na levé. Dávej s obou prsou, jinak budeš mít jedno vytahaný víc než to druhý. Veď, Rozo. Cítíte stahování maternice? Ano. Spí s váma malá v posteli, nespí, má tady postýlku, ale je pravda, že už jako tady i trošku spala s námi. Čo je, Rože, ty nemůžeš jako dostat, a já opravdu nekrmím dřív jak za 2 hodiny, tomu jsem striktní, aby jí nebylo břicho. A vůbec nevadí, když děti chvilku plakají, jo, takže tak. Měla jsi nějakou přípravu na porod, jako třeba pití maliníku a tedy mě čeká 4. porod, asi se bojím. Neměla, ale měla jsem opravdu strach taky u toho 3. porodu, že umřu. Ale ne kvůli sobě, ale že umřu všem těm dětem a to, kdo pak je, tak bude rozmatlovat jako já. Takže to. Poletíte v létě k moři, no já bych chtěla být hrozně ve Španělsku celý léto, tak uvidíme, jak to půjde. Jaký je Jaromír otec? No úplně naprosto skvělý. Dneska hlídal Rozu 2 hodiny tady sám, když já hodinu a půl, když já jsem měla s Mijou na školku v přírodě jí odvíst. A vůbec se toho nebojí, už jí koupal sám. Tak Jaromír už má 2 děti, takže tohle je ho 3. A my jsme oba dva úplně v klidu, takže je to super. Chtěla jsem se tady, jestli bude rozhovor s panem doktorem Vlkem o pupečníkové krvi. Ano, bude. Já si myslím, že ta pupečníková krev je fakt jako dobrý nápad, jestli na to máte ty peníze, jako je to drahý. Tak bych do toho určitě investovala. Pepino má teď volno? Ne, Pepino šel cvičit a my s Pepinem točíme od pondělí do pátku, každý den pro vás něco. Ale myslím si, že živáky takhle o porodu Pepino by neuměl vybrat dobrý otázky. Jako reklama na mateřství, vidíš, že to miluješ. Ježišmarja, děkuju. Ne, tak já jsem dřív fakt nebyla taková. Jsem byla úplně jako hysterická a vlastně jsem furt chodila za mámou, že nevím, co mám dělat. A teď nějak jako vůbec nechci, aby se Rozi teda nikdo moc dotknul, kromě jako naší rodiny. Máme tady chůvu z Filipín, která na ní nesmí šáhnout. To je jako jediný, že já fakt jako jí dám Jaromírovi, že to je otec. Krišpí Mia, Lukáš, Natálka, tak to jsou sourozenci, ty můžou, ale jinak moc nikdo si nesmí pochovat. Jak dlouho byl porod? Porod začal, no tak kontrakt jsem začala mít ráno, ale musela jsem dělat spoustu ještě věcí. V porodnici jsem byla o 3:30. Jaromír přijel ve 4 a Roza se narodila o 9:30, takže úplně boží.
Měla jste někdy problém s neplodností? Já ne úplně. To mi vás je líto, ale já jsem plodná až Roza byla na první pokus. Wait. Ano. Tak. Holky. Co pejsci na malou? Tak zatím jí viděl pejsek Natálky, můj pejsek. A v pohodě. Jako používáš chůvičku. Já vám ukážu postupně všechny věci, co používám. Já se holky jako nic nepamatuju, jako jen jsem úplně debilní. Aguško, budete chtít ještě další děti? Já jich mám 5 a pořád jich mám málo. Já teď klidně mám dělat ještě další 3, 2. Proč spolu nežijeme, kde žijeme, co vám je potom, holky? Teď jsme tady, protože jsme tady, pak budeme ve Stránčicích, pak budeme ve Španělsku. Jsme takový kočovníci a my určitě nepotřebujeme nějaký pevný bod. Jako máme dost ponožek a můžeme mít jak na Sudole, tak ve Stránčicích, tak ve Španělsku, takže v pohodě. Agátko, má holčička Martinka právě rodí, tyžiš, tak to jí držíme parce. Palce. Mia jela na školku v přírodě. Je... Krásný. Ještě plakej. To je zdraví na plíce, aby se jim stáhly. Chce mi jak tátovi, když má sestřičku. Nevím, teď jela na školu v přírodě a tam si jim moc nechtěla. Ale by chtělo, tak si to v ní pere. Jste skvělá, rozněžněná. Objednala jsem oba parfémy Angel i Devil, jsou bomba, děkuju. Ještě tady dotazu. Dobrý den. Neviděli jste Rozárku, jo? Dobrý, děkuji. Neviděli, neboj, super. Kdy bude svatba, prosím vás, dejte mi pokoj. Máš furt zamčený profil, ne? Teď jsem ho otevřela na chvilku a zase ho zavřu. Jsem ho otevřela na živák. Čo pakáš? Obdivuji vaše nervy, ty dotazy soukromé, to je síla. Přesně tak, Deniso. Víš, Deniso, já to už ani to nevnímám. Byla Rozárka plánovaná? Byla? Máš monitor dechu? Ano, tak to je věc, u který bych se zastavila. Já se toho strašně bojím, takže mám monitor dechu tady. Pak ho mám. Jo, vidíte ty knížky pod tou postýlkou, aby to mě měla zkosený. Teda Mia, Roza. Mám ho v kočárku, mám ho dole v košíku, mám 3 monitory dechu, protože opravdu to si myslím, že je fakt jako důležitý. Máte nějaké časové rozestupy? Rozum. Holky, tak já nevím. Tak já ještě budu končit. A ti jdu pro dublíka. Tak, ježiš, teď vidíte bordel tady. Normálně ji nechám samotnou ložnici, no. Se jí totiž vůbec nic nestane. Takže. Kdy poletíme k moři? No, až po nějakém očkování. Určitě ne, jako před 6 nedělím, hlavně Jaromír i v práci. Děti jsou ve škole. Jo, má se jíst ananas, když kojíte, jsem si vykuglovala. Pardon. Pš.
Do Zárie. Ona se chce asi chovat. Ona bude trošku rozmazlená. Teď si dojedla. Ty. Obludo. Tak. Bereš nějaké vitamíny? Beru na vlasy Herbast pro kojící ženy. A beru, Jaromír mi koupil nějaký v lékárně. Věkem se člověk vyklidní a rozumí. Přesně tak. Šuje. Jaromír by chtěl ještě další dítě. To nevím, ale tak já mu si řeknu, že beru prášky. Já jsem těhotná, čekám každý den. No tak držíme palce. Některé otázky jsou fakt jetý, přesně tak. Taky nám chce asi Roza něco říct, přesně tak. Brekoty na plíce, jo? Ano, je to. Gábina, ahoj. Má Roza dvě babičky. Ne, jednu. A Roza už začíná být rozmazlená. Co ano? Aguš, opěchněla si, no to nevím. Já jsem se malovala někdy v 5 ráno, když tady Roza stávala. Ne kvůli tomu, aby se mě Jaromír neleknul, on mě viděl, samozřejmě odlíčenou, viděl mě dost často. Dokonce se mu líbím víc odlíčená, teda to tvrdí, jako to tvrdí vždycky ty chlapy, že oni trošku užijou, si myslím. Ale jsem se líčila, protože jsem šla před školku, takže mám tam ještě možná nějaký zbytky. Holčičky, kdy se začnou točit, tady píšete. Já už bych šla, ale já myslím, že Jaromír chce, abych ještě byla chvilku doma. Jako s Rozou. Jsem mu dneska říkala, jestli už bych nemohla jít pracovat. Tak se tak na mě podíval, že jsem se úplně zbláznila. Tak ještě asi budu chvilku doma. Tak. Rozárie nebo Rozálie? Rozárie. Proč je dobré, když miminko brečí? No je. Za prvé se unaví a za druhý se mu dostáhnou plíce. Myslím, že by se měla Rozárii věnovat, když se jí dožaduje. Já myslím, že je to úplně v pohodě, když chvilku brečí. Tak. Co kurz první pomoci? Plánujete? Jo. Akorát si musím nějaký najít. Ježíš, dejte už jí tu kůzu. Prostě chce mámu koza, koza není jen mlíko. Já, moje koza není dudlík. A jestli si tak to dítě na to navyknete, tak se z toho zblázníte třeba za 4 měsíce. Takže já jsem tomhle ne krutá, ale důsledná a myslím si, že to je důležitý. To je dobrý pro to dítě. Za prvé, když kojíte co půl hodiny, tak se jí srazí mlíko v břiše, pak bude mít z toho prdy. Takže já si opravdu myslím, že dvouhodinový rozestupy jsou naprosto v pořádku a měly by se dodržovat. Že jo. Ono se chtěla jenom chovat. Tak. To jsou se rady. Agáto, fakt vám to sluší. Děkuju. Já žeru Jaromíra, to je muž snu. Je, ale můj. Tak pozor. Viď? Má krásný hlásek. Viděl už aj Vincent Rozárku? Ano, viděl. Ježiš, to je hrozný dotazů. Hosty do očiček vybíráš jenom ty? Ano. Roztáhnout plíce? Pro boha, jsem myslela, že jste chytřejší. Janečková 27. Janečková 27. Ty vole, jděte do prdela. Tak.
Jak moc často Rozárka pláče? V podstatě vůbec, protože má tady takových... má tady mě zaprvé non-stop a do toho Mia hnedka běží. Tak. Dítě si má nechat brečet, ale ne půl hodiny. Ale ne půl hodiny, chvíličko mu přespěje. Přesně tak. Děkuju. S tím kojením máte pravdu, děkuju. Agátko, já s tebou naprosto souhlasím, přesně tak. Ať si tady prvorodičky mají to dítě u kozy a nosí ho v ruce non-stop, ať nebrečí hlavně. A pak ať se z toho nezhroutí, ale... Co dělá filipínská chůva, když nemůže chovat? Žehlí. Agátko, být tebou bych na ty živáky zamkula profil. No, je pravda, že já se zase příště zamknu. A je možný, že ještě dneska udělám živák na ty vaše dotazy, co jste psali mě, protože jich tam bylo strašně moc. A ten zase zamknem, že jo. Ty vole, jděte do prdele. Děkuju, holky. Samozřejmě, že pláč roztahuje ty malé plíce, no. Já jsem ráda, že tady prostě, kromě dětí, co se sem přidali teďkon, když jsem otevřela profil, jsou i matky, kteří to chápou. Jsem zdravotník a o těch plicích má Agátka pravdu. Děkuju. Ježiš, děkuju, děkuju. S tím kojením, ano, souhlas, prostě není dudlík. Ježíš, holčičky moje milovaný, já jsem ráda, že tady mám i spoustu dospělých žen. Ty jsi ušla, jo? Dobře. Tak. Miluju ty rady od lidí, kteří nemají ještě děti, přesně. Nebo já miluju taky to, jak ty 40-letý holky říkají, no já bych chtěla tak asi 3 děti. Vole, jako kde chtějí rodit a to je pak povezou do školky na vozejku. Jaké používáš plenky? Holky, já to všechno postupně ukážu. A... Wait. A já mám hlad teďko, takže... Ne, Roza, já mám hlad. Ježiš, pláč po sebe plíce. Tak. Holky, já moc děkuju mým dospělým holčičkám, který se koukali na živák, dostali informace, který uzná. Já jsem vám jenom chtěla říct, že jsem krásně. Ležím v posteli, mám tady Rozu, koukám se na koně před sebou. Mia odjela na školu v přírodě, když mě ve škole, je rovněli v práci. Za chvilku přijde Pepíno, budu taky něco pracovat tady. A to je všechno, veď, Rozo. Jo, já musím objednat kolo točenat v postýlku. Když to je blbost ještě, že jo, protože ty malé děti vidí jenom 30 cm. Ale Roza ještě nemá žádnou hračku. Promiň. Tak děkuju všem moc. Pa, pa. Děkuji, ahoj. Ježiš, jak to nemůžu ukončit.